Tak já vás znovu vítám u jednoho z mých videí, je to teda Let's Play z Technic Packu, já jsem Dolik a znovu vás teda vítám. Jak už vidíte, udělal jsem tady nějaké úpravy, už přesně nevím jaké, jo. Skla jsem udělal, jo, dal jsem tady treasure platey na automatické otvírání dveří. Jak tady jsem musel dát jenom jeden, protože jakmhle dám sem, tak ty dveře jsou otevřené pořád, což mi vadí. Jo, skla jsou teda všude. Přidal jsem další dvě truhly, které mi padly, když jsem zabil želvu, což jsem trošku pochopil. A v dnešním díle bychom se měli vydat do dolů. Jsem si udělal tentokrát do krumpáče. To spolu. Tohle je docela příjemné. No, creeper, die. I hate creepers. No, pojď si, jsi mrtvej. To patří blbečku magii. Jeden sem, ať to tam. No, pokud ještě budu muset zabíjet dost spiderů a najít vlnu a udělám si batůžky, které mi budou... spiderů, to se mi nehodí. Které budou sloužit, že se tam budou automaticky dávat všechny ty minerály, co vytěžím. A celkově mi to zvětší prostor od, tuším, že 12 těch pozic, což teda moc pěkné číslo. Tady je ten dům, já jsem ještě nešel na druhou stranu. Doufám, že bude dost velký, nerad bych ještě hledal. Tady už jsme byli. Tentokrát vydám na druhou stranu. Železa tady je. Tuny. A dokonce i nějaké to kilo snajde. Tím na baterky. Počkej, vlastně tamhle jsou ty apality, ne, modrý jsou safíry. Si vytěžíme a máme z toho o trošku silnější krumpáče, než jsou železné. Ještě tamhle něco bylo, ale tam musíme něco vracet. No. Tam jsou další, to jsem rád, aspoň vyzbydej na ostatní zbraně. Doprčit, ten důl nikam nepokračuje. Doufal jsem, že tady aspoň někde bude děura. No, tak doufám, že tady to vytížím na maximum. A určitě mi ještě něco najdu. Tady ten vrcholek se mi líbí. Zatracený děury. Kůpr na kabely. No. Nejistě se, že jsem možná potiché, je to taky možná proto, že je dost pozdě. A já jsem ospalý. Sakra. Tady něco podál není. Bohužel ne. Smůla, to je smůla.
Nerad bych tenhle díl zasvětil jenom hledání. Toho uhlí se tady vynechal dost. A v tom, co se bude dít, toho uhlí vždycky nebude dost. Jakmile si tam pořídím generátor, dřív než ještě sluneční panely. Au. A to je nádhera, spousty železa. No, tady to už jsem znovu kraftit nechce. Co to je? To jsem nepředpokládal, já jsem se měl jít porozlídnout dřív. No, ještě se podívám do té vesnice. A ne, do craftingu ne. Co pak zajímavé bude napravit? Nedej. To si až srandu. Tam nahoru lezu jako blbečci. Škoda, že jich trochu nestojí za huby. Nevím, jaký rodinný dům, hlavní dům. A, to bude ona. Takže co schání? Domy. Woody. Tady nedám. Shit, lagy, dobrý. To je ten vadný strom, do kterým pájí ty zubíčky. Když všichni po mně jsou? Páni, tady mají dům. To je služko. No. Takže já teďka tady asi budu někde bloumat a ozvu s vámi už najdu nějaký dům. Tak já jsem zpátky, přišel jsem tady poušť, přišel jsem tady stone, nějakou rodinku, a ještě tady hnedka u nich jeskyni, taky jsem už to nebyl, takže tam teďka s vámi, no. Spousta jída. To jsem rád, že jsem hnedka narazil na tohle. Ten materiál bude potřebný na výrobu elektrárny, no ty jaderný. Už jsem tady. Těžit. No tohle se už můžu vybodnout. Ten nebude nikdy dost. Možná pokud víte, jak mi napište, k čemu jsou ty apality. Apatity, no. Už se končí? Si dáte srandu. To byla taková pidi jeskyňka. Ježišmarja, víc se sám omlouvám. Nemůže jít sem bez vás, to by bylo
Divné. Alespoň je ta jeskyně bohatá na plyn, a ještě tady jsou nějaký krystaly. Zelený, tady nevím, jaký jsou emeraldy. Dobře. Jasně, je to jedno. Gravel využiju jenom na jedinou věc. A to na kopání des. Wow. Já jsem si myslel, že když končí jedna, začíná druhá. To je moc nízko. Tak to jsem rád, že jsem našel tady tu jeskyni. Doufám, že se z něj ztratím, tady je nějaký silver, i když jsem absolutně nikdy nepřišel k čemu jen. Urán. Už mi to hodilo druhou pickaxku. Mnoho materiálů. Si vydám tudy. To jsem myslel, že to bude končit. Pane jo, těch materiálů je furt víc a víc. Ale už takhle tady nebudu brát. Vzpomněl, že bych se ještě dneska mohl ubírat. Doprčit lagy. Já nechci lagy, nemám rád lagy, já nesnáším a co ještě mám s lagama. Ani nevím. Tin a samej tin. Doprčit, co je to za lagy? Super. To se mi nelíbí. Možná to končí, možná bych mohl vypnout pár programů. Zpátky. To už ta jeskyně a stejně končí. Nějaká jeskyňka podál by se znovu nenašla. Jo, jsem macher. Tolik válí. Jen co dokopu jednu jeskyňu, hnedka najdu druhou.
Žluté, páni. Mě zajímalo, jaký jsme hlavce. Asi tak, přibližně. Šmará jsem musel. Vytracený proud. Nikolej si mi taky ještě poradě k čemu je. Počkat, Nikolaj to je zlato. To už jsem docela velký hloubce. Redstone. Nějaká další rokle. To se mi líbí. To se mi moc líbí. To jsem velice rád. Líbí se mi to, jsem rád, ano. Jsem si dám to ručku. A redstone na pěkný obvody. Spoustu materiálu. Jsem pořád kolem toho baráku, lol. Tak, to je nádhera. Ender. Tebe budu zabíjet, až budu potřebovat ty perly. Já už jsem se. Za to je mi sice k hovnu, ale to mi je jedno. Koukat na Endermana. Enderman je hodný. Nevím, jak dlouho už natáčím, bych to nevěděl přes limit. Už to video potom nemusel ušlupat. Tak, tady to už mám vytěžený. A sakra už krum. No, a se bohužel budu muset vrátit. Co ještě na druhé straně tady, co může být, a to už nezjistím. Tady nahoru. To jsem rád, že mi ten brightness tak nahoru. Ještě už udělám další krumpáče, zabiju pár spiderů, udělám si backpacky.
dá jenom ty tašky. A budeme se znovu těšit. Když vlastně ne. Fuj, to jsem se lek. Počkej. To je ten samý důl. Au. Já jsem pěkně hloupý. Jo. Já jsem to tady celý takhle obcházel s nadějí, že najdu důl. Přitom se stačilo jít na druhou stranu. Kde je ten vršek, už jsem přišel. Je tady má být. Tuším, že tady to je právě. No, to je ono. Jdu do nekonečna, ještě dál. Doprčit, chci to žrádlo. Jim to čelovat nebudu. No, takže hnedka přijdu domů, tak asi tento díl završím. Já doufám, že se vám to líbilo, mě trošičku teda jo, ale myslím si, že ne všem, myslím si, že to je menší část diváků se to asi líbit nebude. Ne, naopak, ta menší část diváků tuhle epizodu oddívá. Ej, kočko, nemůžete vzít, což mi uprdele. Au? No, budu žrát. Štěstí, že jako nemůžu umřít. No, já si to potom připravím. V příštím díle snad teda bude industrializace mého domu. No vlastně vám to můžu slíbit, vím jak na to. Příští díle bude možná, jo, asi ho taky pojmenuju industrializace domu. To snad těžuju velký hovnovy. Měl jsem ještě zajímalo, kam si dám crafting table 2. Jo, 4, ty. Hej, já ještě chci ten 4. Mám pocit, že už opravdu natáčím přes čáru. No, takže už se s vámi teda asi rozloučím. Nezapomeňte mi dát ten odběr, like je mi to jedno. No a teda mějte se u dalšího dílu, ahoj.